Přeju vám krásnou sobotu a tak, jak jsem slíbila, dneska to vezmeme jen málo větami. Karty posvátné síly nám k tomu zrovna pěkně sedí. Kartička objevování. A na ní se píše: prozkoumej nová území, vytvoř si vlastní cestu a měj svůj cíl. Buďte stateční. Objevování nových území a teritorií je základním předpokladem pokroku. Jakmile překonáte strach z neznáma, často zjistíte, že cesta k novému cíli se vyplatí a doprovází osobní růst. Abyste se mohli posunout dál, musíte nyní prozkoumat svou duši. Čeká vás objevování nových krajin, cestování, objevování nových vztahů, míst, situací. Nebude to bez kopečků, jak slibuje tahle karta, budou tam nějaké kameny do cesty, ale přinese nám to vyšší sebevědomí, růst a přestanete se díky tomu pak tolik spoléhat na druhé. To je velmi zajímavý faktor, který se nám tu ukazuje. Ve chvíli, kdy máme vyšší sebevědomí, tak si víc věříme a méně podléháme vlivům toho okolí nebo spoléhání se na okolí, na nějakou pomoc zvenčí. Najednou už není tolik potřeba. Pravdou také je, že úžasné věci se mnohdy neobejdou bez odvážných kroků. Téma je tedy nastoleno a je podobné tomu, co jsme tu měli včera. Toulání a putování. Sbírání zkušeností bez toho emocionálního břemene minulosti. To žití tady a teď a uvědomění si cennosti toho, co v tuhle chvíli mám. A že z té pozice můžu jít a sbírat úžasné zkušenosti. A máme za sebou nechat tu minulost. Máme se k ní otočit zády, protože už je přežitá. A karta vybízí se k tomu, se podívat na tu minulost jinýma očima. Je v ní tolik zkušeností, které už máte za sebou a tolik si zasloužíte ocenit to, co jste prožili, co jste si odžili, kolik jste si prošlapali na té cestě vpřed. Že už vlastně nepotřebujeme žádné zkušenosti navíc, nepotřebujeme se do toho vracet. Ale tady je ten výsledek. O tohle jsme usilovali a tady teď stojíme a můžeme jít dál. Uzavřený ročník, konec školního roku, máme vysvědčení a můžeme jít dál. Už se nemusíme do té třídy vracet. To určitě stojí za to se na ty věci v tuhle chvíli takhle podívat. Takže prošlápněte si cestu a běžte dál. Budujte si nové vzpomínky a veselý náhled na život. To je naprosto úžasná větička tady v těch kartičkách. Budujte si nové vzpomínky a veselý náhled na život. Tak jo, co víc říct? Ať vám duben přináší cokoliv, ať vám sobota přináší cokoliv, obujte si odvážné boty a věřte, že v tuhle chvíli se to vyplatí. Tak krásnou sobotu.